Jeďte za vítězem. Tak a za vítězkou poprosím 6. kolečko. Druhá Klaudie jede. Jej, překážou. A za něma ostatní, čtvrtá byla Velková Petra a tak dále a tak dále. Další soutěžní disciplínou budou tyče, neboli pozemky. Sáry, pojď už sem, pojď už sem. Pojď. To víš, že jo, vole. Já vím, že jsi to chtěla už jednou.